Pane primátore, před chvílí nám skončila extraligová sezona, město Pardubice do ní stouplo v polovině ledna. Jaká byla a jaké dojmy si z ní odnášíte? Byla velmi těžká a jsem rád, že jsem v tom nebyl sám, protože základ byl ve fanoušcích. Chtěl bych poděkovat celému fans i obecně fanouškům, ale primárně fans, který se opravdu sjednotili a v té baráži si myslím, že byli tím rozhodujícím, tou energií, která hnala všechny ty hráče a ten management do toho, že to má opravdu smysl a jsem rád, že se nám to podařilo už kvůli nim. Za druhý se nám podařilo v té krátké době sehnat velmi kvalitní manažerský tým a jsem rád, že Miloš Huláň, který prostě podepsal dlouholetý kontrakt a šel do toho s tím, že to může i spadnout, to odpracoval, tlačil, bojoval a podařilo se to. Vážím si strašně přístupu Pavla Marka. Včera jsme si potýkali a 2 hodiny jsme rozebírali budoucnost pardubického hokeje a jsem rád, že takováto osobnost je mezi námi a že nám pomůže zase znova odpracovat a dát dohromady to Dynamo. A samozřejmě nesmím zapomenout na Otu. Ota dlouho, to je neuvěřitelný škopek energie a srandy a myslím si, že i on, který prostě přišel do toho klubu v takto těžkých podmínkách, do toho dal to srdíčko a podařilo se nám to. Na závěr bych chtěl poděkovat i hráčům a primárně těm hráčům, kteří opravdu se na konci stali těma osobnostama tomu týmu, ať to byl Petr Čáslava, Tomáš Rolinek a na konci pro mě z těch všech bych chtěl vyzvednout hlavně výkon brankáře Růžičky, protože odchytat 12 těžkých barážových utkání bylo neuvěřitelné a opravdu klobouk dolů. Když statutární město Pardubice jednalo o koupi klubu, tak vy jste říkal, pojďme zachránit pardubický hokej, na Kometu o Vánocích přišlo 10 000 lidí. Byl jste klidný, že se to povede, protože ta baráž, to opravdu to byl nervák, ne do posledního zápasu, ale opravdu do poslední vteřiny toho nedělního utkání. Pro mě to byl takový nervák, že jsem poslední třetinu už ani nesledoval. Stál jsem v pozdáli a doufal jsem, že to dobře dopadne a reagoval jsem vždycky jenom náběhem se podívat, jaký gol padnul, protože se to opravdu, bylo to velmi, velmi těžké a děkuji. Byl jste pak v kabině a případně co jste hráčům řekl? Dal jsem si jenom jednoho, dva panáky nahoře s kolegy a mazal jsem dolů poděkovat těm všem, kteří to opravdu odmakali. A bylo zajímavé přijít do kabiny a místo bujarých oslav tam spíš seděli všichni unavený, utahaný. Pár mladších jako Ján Sýkora tam lítal se slivovicí svojí rodnou, což bylo taky těžké to s ním nepít a pak jsme spíš seděli v té části, kde jsou trenéři a bavili jsme se a povídali a furt neustále se vraceli k té sezóně a pak jsme hledali hlavně vizi a koncepci a samozřejmě panáky tam byly, to nepopírám, ale spíš to bylo o tom si popovídat a odpočinout si od toho a hledat nové světlé zítřky. Poslední otázka k neděli. Jak jste vnímal a to, co se dělo po konci utkání? Protože ta Tip Sport Arena ta se proměnila v karneval, která oslavuje mistrovský titul a říkám to záměrně v uvozovkách, protože ono to tak nebylo, byť to tak mohlo vypadat. Byla to oslava toho, že město Pardubice jsou opravdu hockey town a že nám to fanoušci zase připomněli. A je to obrovský závazek pro nás a hlavně pro hráče, aby naplnili tu jejich vizi a příští sezónu jsme i na tom ledě byli hockey town a nejenom v ledišti. A proto jsem ani nechodil mezi fanoušky, protože to byla jejich svátek, patřilo to jim, oni si to sdíleli s hráčem a bylo to neuvěřitelné a já jsem rád, že jsme si to mohli užít. Pojďme k tomu, co se bude dít. Sezona oficiálně skončí až koncem dubna, čili některé věci se nedají prozrazovat. Nicméně, jakým způsobem vůbec statutární město Pardubice zasahuje do průběhu příprav na novou sezonu, protože ono je potřeba začít konat, aby se to neopakovalo? My plníme funkci akcionáře a máme tady management a je to na managementu a samozřejmě bude to mít ještě z hlediska managementu tvrdé dozvuky, protože ta baráž byla výrazně dražší než je normální standardní sezóna. Budeme řešit spíš tyto ekonomické věci a co se týká po sportovní stránce, za mě já to mám uzavřený. Já tady mám management, který by to měl odpracovat, ať už je to Miloš, Pavel, Dušan, to jsou 3 klíčoví lidé, kteří jsme si zvolili v lednu, potvrdili, že jsou schopní zase
nabudit to Dynamo, dát ho znova na led a je to na nich. Z mého pohledu ta úloha končí. Samozřejmě budeme dál vyjednávat a hledat nového strategického partnera, protože si myslím, že dlouhodobě město Pardubice by nemělo být vlastníkem hokejového klubu. A mně osobně by se líbil model, který se osvědčil v Brně, najít takového silného partnera, takovouhle osobnost. Jsem rád, že máme Petra Čáslavovýho, máme Dušana Salfického managementu a hledáme intenzivně další hráče, který budou mít to srdíčko, budou mít i finanční zdroje, aby dál oni vedli to Dynamo. Nicméně klub z větší části balíku akcí stále ve vlastní město. Může to být třeba nápomocno pro hledání nových partnerů, protože přiznejme si, ono je to hlavně o penězích. Samozřejmě. To je ta druhá stránka mince, kterou jsem absolvoval okamžitě po koupi. Je to jednání s obchodními partnery. Tady bych možná i na závěr jim chtěl poděkovat, protože i oni byli v aréně s námi a sledovali každý barážový zápas. A já jsem rád, že i ty přísliby byly od nich i do té baráže by nám šli pomoct. A já si to nesmírně vážím a těším se na spolupráci v této oblasti. Ale jak jste se ptal na začátku, já v žádném případě nebudu zasahovat do sportu, protože celou dobu tvrdím, práci mají dělat profesionálové a já nejsem žádný profesionál po sportovní stránce, nebudu to komentovat, vyjadřovat se k tomu. Pro mě je to jenom vize o tvrdé práci a já si myslím, že ten management, který tam je, to odvede. Jasně, na druhou stranu vy jste takovým tím zastřešovatelem celé organizace, protože zastupujete hlavního akcionáře. Jak tedy budou rozděleny ty manažerské pozice? Protože už na tiskové konferenci zaznělo, že více by měla posílit pozice Pavla Marka, co by sportovního manažera, a když to řeknu lidově, Dušan Salfický by měl tedy více schánět peníze? Ne, Dušan je ten vrchol pyramidy, ten, který to zastřeší a on se musí opřít i v té manažerské funkci o kvalitní lidi a já si myslím, že Pavel Marek, včera opravdu jsme 2 hodiny řešili všechno křížem krážem a je vidět, jak je, to je bulldog, jo, jak to chce zlomit, jak to chce posunout dopředu a když on bude tím pilířem pro Dušana, aby on, jak to vnímáme všichni, byl tou tváří, která bude schánět ty vrcholné peníze, bude vyjednávat na svazu, protože historicky jsme měli s tímto problémy, zmizeli jsme z těch vrcholných orgánů hokejových svazových a je potřeba se tam vrátit a mít i to slovo, aby se nám nestávalo v průběhu zápasu, že najednou neumíme říct nahoře to, co se nám stalo, hele, tohle bylo špatný faul, posuďte to, věnujte se tomu intenzivně a to si myslím, že nám trošku taky uteklo a to bude hlavní úloha pro mě, pro Dušana. Bejt navenek tím generálním manažerem, který tady historii býval a byl tou tváří Dynama a silnou tváří, já si myslím, že Dušana to má. Říká se, co tě nezabije, to tě posílí, vnímáte to tak? Naprosto se s tím ztotožňuji dneska, myslím si, že to bylo vidět i v té trenérské kabině, že ty lidi se nezlomili. Já jsem za ty 3 roky, co jsem ve funkci primátora, viděl spoustu zlomených trenérů v Pardubicích, kteří odcházeli, utíkali od problémů, nezvládali to a tady ta parta je neuvěřitelná. Takže ano, sjednotili jsme se, našli jsme se, víme, kde máme své dno a je potřeba se dneska odrazit.